No, takže je 1.8. A já mám babetu nabalenou, nachystanou. Tady pod tím vším vlastně mám veškeré věci, co potřebuju nebo co si takhle chci sebou vzít. Celý, když jsme to vážili přední kolo a zadní kolo a potom jsme to sečetli, tak to váží nějakých 85 kg. Celkem slušný na to, že babeta má mít 50 kg s plnou nádrží. Takže nějakých 35 kg zátěže tam je. No, bude to hodně zajímavá cesta. Začíná mi trošku nervy z toho, ale i tak se neskutečně těším. Ah, jo. Tak doufám, že se vám to bude líbit a že si to nějakým způsobem aspoň trošku zprostředkovaně užijete. V každém případě já mám teda zbalenou a zítra okolo 12. hodiny podle toho, jak se zrazí Vajnen ze Slovenska, tak podle toho zítra vyrážíme směr Chlumětín a z Chlumětína v nedělu nebo v pondělí. Záleží podle toho, jak to bude probíhat, jak to bude moc divoký, alkoholový a tak dále. Tak budeme pokračovat dál směr Zlín. Z Chlumětína asi žádný videa nebudou, možná nějaký lehký sestřih, ale v pondělí nejpozději bude určitě video. Tak nám držte palce. Čau.